Víte, jak moderátor Václav Moravec straní hnutí STAN? Víte, že Fialova vláda chce další miliony od koncesionářů pro nové radní České televize? A víte, že politici STAN přišli s návrhem vyšší odměny pro generálního ředitele České televize Dvořáka? Ukážeme vám to. Když jde o rozdělování peněz z veřejných zdrojů nebo ze státního rozpočtu a o teplá místa, je STAN i celá pětikoalice ve střehu. A je úplně jedno, zda jde o peníze například z pražského dopravního podniku anebo z České televize. Aféra ex-náměstka primátora Prahy Hlubučka ze STAN, který měl založit zločineckou skupinu vysávající veřejné zakázky, si vynutila demisi dlouholetého místopředsedy hnutí, současného ministra školství Petra Gazdíka. V kauze má být stíháno celkem 13 lidí. Ani tento skandál ale zřejmě nepřinese obměnu v křesle předsedy hnutí. Vít Rakušan si sice sype popel na hlavu, ale drží se pevně v sedle. A Česká televize tam mu přitom mohutně pomáhá. Konec konců možná i proto, že je to právě hnutí STAN, které aktivně prosazuje, aby generálnímu řediteli Petru Dvořákovi byl zpětně vyplacen milion navíc z peněz koncesionářů. Jak už jsme říkali, ze státního a z veřejnoprávního krev neteče. A potichu se toho ve Fialově vládě chystá víc. Pojďme na to. Jak už jsme vás informovali, Česká televize je dlouhodobě pozitivně nakloněna politikům pětikoalice. A mezi nimi zvláště vyniká náklonost k politikům STAN. Konec konců jsme to viděli i tuto neděli, kdy u Václava Moravce celou hodinu vysvětloval předseda STAN Rakušan svou nevinu. Kál se a s pomocí moderátora házel přes palubu své stranické kolegy. Zejména europoslance Stanislava Polčáka. Ten podle tisku už v roce 2017 řešil s aktéry kauzy Hlubuček personální záležitosti hnutí STAN. Tehdy STANu nevadilo, že Stanislav Polčák řeší interní problémy hnutí s úředně nesvéprávným člověkem, dříve pobočníkem uprchlého Radovana Krejčíře. Teď je ale jiná doba. STAN se bojí komunálních voleb a tak je Stanislav Polčák na odstřel. Poslechněte si. Já bych od něj určitě uvítal vyvození politické odpovědnosti. Zajímavý je přístup i moderátora Moravce. Ten ještě loni v předvolebním vysílání stanaři Polčákovi jednoznačně nadržoval. Podle výzkumu společnosti Mediatenor byl Polčák politikem, vůči kterému byl Moravec nejméně konfrontační. Zároveň si Polčák mohl dovolit být nejméně ukázněným moravcovým hostem. A světe div se. Tehdy existovaly stejné informace o propojení Stanislava Polčáka z hnutí STAN s pobočníkem uprchlého Radovana Krejčíře. Ovšem Moravec ten je na STAN nevytahoval. Informaci známou od roku 2017 hvězda českého veřejnoprávního moderátorského nebe a vysokoškolský pedagog Moravec zveřejnila až 5 let poté. Do té doby se nikdy politiků STAN na Krejčířova pobočníka Rédla ve svém pořadu neptal. Prostě novinář par excellence. Poslechněte si. Nevracím se starostům v té souvislosti, že vás přerušuji, jejich vlastní minulost, protože narazil jsem na článek z iRozhlasu v únoru roku 2017, který upozornil, že Stanislav Polčák, někdejší místopředseda hnutí STAN, řeší s nesvéprávným Michalem Redlem různé personální záležitosti hnutí STAN. Podotýkám, že Michal Redl, který v minulosti kvůli nesvéprávnosti unikl policejnímu vyšetřování v kauzách nejznámějšího českého zločince Radovana Krejčíře, měl v minulosti styky právě s místopředsedou STANu, Stanislavem Polčákem. Napadlo vás už tehdy, že starosty doběhne jejich vlastní minulost z toho roku 2016-2017? Nechci být jízlivá, ale vypadá to, že loni Václav Moravec veřejnoprávně pomáhal Polčákovi ze STAN, ale to zcela nestranně a veřejnoprávně pomáhá předsedovi STAN Rakušanovi. Upozorňuji, že Vít Rakušan byl hodinu ve studiu bez oponenta. Toho hrál moderátor Moravec, když začal vytahovat Polčákovi hříchy, kterému ovšem dříve vůbec nevadily. Ale pojďme dál. Ještě zajímavější bude zítřejší zasedání Rady České televize. Poprvé v ní usednou z rozhodnutí pětikoalice zvolení noví radní. A že jsou skutečně nezávislí a politikou nedotčení.
Například Vlastimil Ježek, který kandidoval do Senátu za KDU-ČSL, nebo Ladislav Mrklas, který spolu s předním politikem ODS Ivanem Langrem založil soukromou vysokou školu CEVRO. A Milada Richtrová z Českého rozhlasu. Ta v minulosti zasedala v Radě pro rozhlasové a televizní vysílání na návrh TOP 09 a STAN. Prostě nezávislost na pěti koalici jako řemen. Co myslíte? Schválí tato nová rada zpětně řediteli České televize Dvořákovi odměnu 1 000 000 korun navíc dodatečně za rok 2020, jak prosazoval poslanec hnutí STAN Lacina? Uvidíme. Soukromě tipuji, že ano. Ale to není všechno. Zítra by měla nová rada ČT schvalovat i další odměnu řediteli Dvořákovi, a to 1 000 000 za rok 2021. To je ten rok, ve kterém se Česká televize viditelně dostala do ekonomických potíží. Ty nyní přinesou zastavení části výroby pořadů a propouštění. Alespoň to říká ředitel Dvořák. Co myslíte, schválí mu pěti koalicí obnovená rada České televize odměnu za rok 2021 v plné výši téměř 2,5 milionu korun? Nebo se najde někdo, komu nezodpovědné hospodaření veřejnoprávní televize bude vadit? Tipuji, že se nenajde. Jinak by přece mohl dopadnout jako Hana Lipovská, kterou poslanci odvolali. Pokud jde o Českou televizi, ještě nekončíme. Vláda zcela potichu připravila novelu zákona o České televizi. Projednat by ji měla také ve středu. A hodně narychlo. Víte, co novela obsahuje? Radních České televize nebude 15 jako doposud, ale o 3 víc. Celkem 18. 12 členů rady bude volit poslanecká sněmovna a 6 členů rady bude volit senát. A na bobtnání rady platí kdo? No samozřejmě koncesionáři. Ročně bude provoz Rady České televize stát téměř o 2 miliony korun víc než doposud. Připomínáme, že toto navrhuje Fialova vláda v době, kdy generální ředitel České televize Petr Dvořák demonstrativně oznámil velké propouštění a omezení výroby. A to není všechno. Nově bude člen Rady ČT veřejná funkce. V praxi to znamená, že zaměstnavatelé budou muset radním poskytnout na výkon funkce pracovní volno a nebudou jim v podstatě smět dát výpověď. Tak co? Jak nám to říkala pětikoalice před volbami? Budeme šetřit a omezíme trafiky placené z peněz občanů. Bohužel jim nadpoloviční většina voličů uvěřila.